jak chodit do obchodu a vynosat si tam úraz s Veronikou. Musíte mít protiskluzové boty, musíte jít po cestě, která nemá chodník, a také musíte mít nějaký peníze, jo, merča. Maria. Tak tohle už je ten případ. Je to jenom věřící páse. Dělej, nebo tě přijede auto. A já se nemůžu vzpomínat. Tam je vidět, že na cestička jsme vyjezdili. A co? A to není možné, ono už je tady. Musíte mít peníze, ano, 20 eur. A pak sledujte jenom Veroniku. Tak se mám, co ty vole jede. Já ho vidím. Pojď za mnou. A nic se ti nestane. A musíte chodit po dědině, ano, jak kamín. Pojď za mnou a nic se ti nestane. Tohle naše chata není. Tohle taky ne. Taky ne. Až ten vzadu, ten zelený baráček. Tak to je zatím u nás vše. Za chvíli uvidíte, jak správně nakupovat. Těšíme se s vámi na další epizodu. Čau.